Ahoj, ahoj, zdravíme z velkého metru. Tady odpočívá náš Max. Dneska se jdeme opět pařit tady do termálních koupeliští. Maxi Kanada si necháme odpočívat a my jdeme zase zhořet. Tak jdeme na to. Máme tady další atrakci, bazén s unášajúcou vodou. No tak to půjdeme tedy vyzkoušet. Jdeme na to. Šup! Před vstupem do bazénu si laskavě očistěte ty nohy. A tam nedáte plno písku. Tady. Proud mě unáší neznámo kam. Jdu na palubu. Teďkom jdeme vyzkoušet novou atrakci. Jo, tady byl nabití. Šup na to.
máme za sebou dnešní upečený den. Viděli jsme tady, teploměr ukazoval nějakých 37 stupňů. To jsme, přátelé, ani nemusíme být u moře. Tak dneska jsme se tady pěkně usmažili, taky zhořeli. Ale jsme se dobře vykoupali. Myslím, že tady to je super. To skoupání je parádní, tady si užije snad každej. Jako do těch horkých termálních vod se asi teď dneska moc nehodí v tom jedru. Toto je jako fakt je teda docela už mazec. Ale jinak dá se tady dobře vyřádit. Takže super dovolená. Tak zase příště. Mějte se. Ahoj.